pak máte za problém? Dneska řídím prvně. Bezvo. Žádná pravidla nejsou. B. Bez proudu. 1C. Já! Proud. Čekám na tebe, parchante. Starí ľudia za volantom, to nevieš kam idú, že čo one, možno za svetlom. Doktori tvrdí, že má šanci pade na pade. Bohužel jen asi 10%. Posloucháte popolední pohodičku a já mám pro vás připraven další pravidlo. Ježiši, dětku se nerozčiluje to. Kurva, vy jste kokotí. Mladá hezká holka. Ten výběr mě inspiroval obrovský billboard, který jsem dneska zachytil. Prosím vás. Soutěží se ťukání na hlavy?